Tak volný den je v podstatě půlka závodu, kdy jeden den nezávodíme a je to v podstatě určený k odpočinku posádek a techniky, takže technika dostává, jak tomu říkáme, dostává po lásce, takže kluci se o ní starají a snaží se to pečlivě projít kompletně a zjistit, jestli tam není žádný větší problém. Takže pro mechaniky ten rest day v podstatě není a je to spíš přesně naopak. Pro nás, pro posádky, je to fajn, že nemusíme vstávat a druhou stranu stejně spát nemůžu, prostě zbudil jsem se v 7 ráno a už se nemohu dospat. Na druhou stranu je to takový prostě člověk, není ve stresu, je uvolněný, začínají ho bolet ty věci, které třeba ještě nebolely, takže fyzio má hodně práce. Za těch dvakrát jsem dneska byl tady na stole a snažil jsem se to tělo zregenerovat. A máme i prostor pro nějaké mediální aktivity, měli jsme společnou akci všech českých závodníků, kteří chtěli se sejít, tak jsme dělali nějakou mediální prezentaci. Takže byl čas chvilku pokecat i s ostatníma klukama. Já si většinou takhle během závodu nepovídám, soustředím se sám na sebe a nevyhledávám jakoby konverzaci s ostatníma týmama, ale v tom volném dnu většinou obejdu ty známí a kámoše a zeptám se, jak se jim vede. Takže na to byl prostor. No a ten den hrozně rychle uteče a člověk přemýšlí, jestli neměl odpočívat víc, ale samozřejmě ten den je prostě krátký, takže my máme aspoň tady teďka společnou večeři. Dneska máme oblíbený český smažák, je to taková tradice, takže se na to těšíme. Měli jsme ho i v Bolívii ve 4000 metrech v hrozný zimě a sněhový bouři, takže jsme zvyklí na těžké podmínky, ale je to takový kolorit, na který jsme lehce závislí. Takže takhle a další půlka soutěže před náma. Čeká nás obrovská porce kilometrů hnedka zítra na maratonské etapě, takže jsme se dneska v podstatě museli zabalit. Museli jsme si připravit všechny věci, jak na spaní, protože tam budeme spát v nějakém stanu nebo já nevím, v nějaké společné místnosti. Takže musíme mít sebou úplně všechno, co potřebujeme. I závodní auto musí mít spoustu náhradních dílů. Budeme muset vzít víc polos, která každá je strašně těžká, ale musíme jich vzít víc a byli jsme obejít i spoustu týmů a zeptat se, jestli nám někdo něco vezme, protože nemáme doprovodný kamion, tak pár kluků se nás zželilo a prostě máme rozházený náhradní díly po ostatních týmech. Takže tohle jsme taky museli připravit a den je pryč.